Ahoj, já tě zdravím u dalšího videa a dneska tady mám video ze hry Mafia a já bych tam neokecával a můžu se na ní vrhnout. Minule jsme skončili u Mise Fair Play, ale neudělal jsem závod, protože jsem to zkoušel, dělal jsem to hodinu, protože teď už mi to vůbec nešlo, takže dneska začneme od Mise Sára. Jo, chci ještě říct, že teď si stahuju jednu hru, je to překvapení, říkal jsem, že jsem skoro natočil všechny GTAčka, kromě GTA 5 Adventure a GTA 1 a GTA 2. A teď si stavu GTA 2, takže očekávejte let's play ze hry GTA 2. Vím, že to bude bez tak nudný, ale čekejte na to. Ta hra je z roku 1999, tak doufám, že se vám to bude líbit. A užijte si video. Víte co lidi, já to radši nechám naběhnout. Tak, jsem zpět. No, teď jdem dělat Mise Sára, tohle to mise asi znáte všichni. A zase tady je hned tady to. Jako myslíte to vážně, to musí dávat všude. To je takový ten safe bot, no, prostě. Já se vám zase asi ozvu za chvilku, až to naběhne. Tak, můžeme hrát. OK. Jdeme odvést Sáru. Ne. A jdu, teď, pojď. Jo, já nebudu pomáhat takhle, já nebudu chodit takhle pomalu. No počkej, na co jsem si dal? Počkej, na co jsem si dal to, na pomalý, jo, co to dalo vlastně? Jo, co to dalo jsem si dal? Já už to vůbec nepamatuju, jak jsem si to nastavil. Protože já jsem ještě nepoužíval klávesnici, já jsem používal ještě tu klasickou klávesnici k notebooku a já ji mám vytrhanou, tak proto jsem si to dal na co to dalo, který šlo vidět. Prostě na pravý co to dalo jsem si to dal. Tady, jo, tady už budou, ne, jo. Jo, už tam vidím to dřevo. Já si udělám jenom tady tu misi, lidi, nebo nevím, jestli mám ještě udělat misi, radši si zvykej, to uděláme či tak v příštím díle. Sáro? Tak se koukala. Já jim musím prostě utíkat, já to jinak nedělám. No, jsou tady? Co pak to nám jde tady za páreček? Ty škoda, že tam nemám tu češtinu. Já vím, že se to dá stáhnout, ale já jsem na to línej. Dělej, jdi dozadu. Musím takhle to dělat. To je nejlepší taktika. Dělej, mladě. Ty s boxerem, já taky, teda já jdu vlastně sprkne. Už jsou tady jen dva. Tady je tady ten, ne, ještě jeden. Tady ten už drhá. Au, neubližuj mi. Ven do. Jsem hodnej. Tak jo. Já jsem chtěl být na vás hodnej, kluci, ale nebudeme, kamarádi, nebudeme! Zhebni. Tak to ne, hoši. Ty už se tam bojí. Jo, já tady tu misi moc neumím, tak proto se mi ubralo hodně HPček a jdem za Sárou. Oni tam začnou nějak... Máš problém? Máš problém? Dobrý, ne. No už ji ubral. Čereš na paničku, pojď. Jenom tady jsou baseballkáč, dělej, tady ten baseballku, ten tady dělá největší problém. Nech to ty, puste mě. Tak jo, jak jste chtěli, hele, já vám budu dávat takhle, budu dávat kombo. Ha, ty už utíkáš. Dělej, máš ho. No dobrý, už jde pryč, ok, pohoda. Tak Sáro, jdeme. Tak jdeme. Fuh.
Jdeme? Jdeme. Počkej, já na tebe budu, já se tady vezmu ten. Jdeme? Sáro. Jdeš dobrý, jdeme, jdeme. No tady ten part má zatím jenom 5 minut. Tak uděláme dneska jen tady tu misi. Asi. Já ji nechci bouchnout. Já ji uteču prostě. Na pána. Ej. Sáro. To je tak pomalá, tyjo, proč nechodí aspoň takhle? Protože to je běh a nechůze. Mám strašťovat. Mám ti jednu napálit. Ne, holky se nemlátí. Prostě nemůžu dělat. Bouchnout holku. Kdo mlátí holky, tak je pěkný. Víte co? Nemám rád lidi, kteří mlátí holky. Bych jim klidně dal tresty. No až tamhle. Dělej. Tak pomalá. Sáro, proč nemůžeš běhat rychlejc nebo chodit aspoň? Zdráme, zdráme, zdráme. Tak jo. Ne, ona bydlí tamhle u těch schodů. Dělej, pojď už, Sáro. Ty je. Když se od ní zdálíme, tak kam jdeš? Sáro. Kam jdeš zase? To je taková... No pojď. What? What the hell? No jde, konečně. Ona bydlí tady, ne? Dobrý. Jdeme. A to jsem se díval, že už odcházela někam. Jsem myslel, že se zkazila mise. A ty mě nevidíš. Pojď sem, dělej. To je taková... Tady ta mise není dobrá. A já si bydlí, ne? Ty bydlíš tady? Jo, bydlíš tady, šikovný. Já jsem ti otevřel dveře. A ty si pak je otevři sama, myslíš to už vážně. Dobrý, se otevírá dveře. Tohle se skočíme a teď už máme misi, radši si zvyky, ale tu si necháme na příště, takže asi pro tady to video by to bylo. Všechno, zadejte like, odběr a čus.